Ahoj přátelé, dobrý den. Moje jméno je Tomáš Rizle a já vás chci tímhle tím videem pozvat na takovou přednášku s názvem Lekce tanga, když možná slovo přednáška je takový možná zastaralý, pro někoho zasmrálý, spíš taková jako povídání, debato, přednáška o tom, na čem stojí blízký mezilidský vztah. Já jsem totiž z rodiny, která má takovou zvláštní kletbu. My se totiž nějak moc jako nemusíme se sourozencema. Kamaž já jsem se v naší rodině nebo v historii naší rodiny dostal, tak jsem stopy této kletby prostě našel. Že babička versus její sestra, děda versus jeho brácha, mý rodiče. Prostě to máme z nějakého důvodu složitý. Stejně tak mý rodiče nemají úplně ideální vztah. A já jsem teda mimo jiný otec dvou dětí, 8letá Valérie, 4letá Valentína, moje manželka se jmenuje Péťa. A když se nám narodila Valérie, tak se nám objevilo taky pár otazníků, který najednou jsme úplně jako nevěděli, jak se k ním postavit. A myslím si, že pokud v něčem takovém vyrostete a pokud se vás to začne osobně týkat, tak se tím tématem začnete zabývat, začne vás to téma prostě pálit. A začnete přemýšlet o tom, proč se polovina z lidí, kteří si dneska vezmou, tak proč se rozvedou. A proč polovina z těch lidí, kteří spolu zůstanou, tak se rozejdou. Jo, že valná většina lidí, kteří jsou spolu, tak za chvilku už spolu prostě nejsou. Že jak je možný, že bychom pro někoho snesli modrý z nebe, někoho milujem nade vše a pak se s ním neznáme, pak se s ním soudíme, pak prostě to vám prostě hlava nebere. Tak to začnete zkoumat, začnete přemýšlet, čím to, že některé vztahy prostě fungují, držejí prostě po leta a jiný se prostě za chvilku rozpadnou. Já přečet hromady literatury, hromady zdrojů, hromady lidí mě inspirovalo. A úplně nejvíc ze všech John Gottman, což je takový zajímavý chlapík, který funguje na Washingtonské univerzitě v Seattlu a proslavil se svýma výzkumama, který provádí v takzvané laboratoři lásky, tomu říkají Love Lab, což je takový, si můžete to představit jako byt, který našinec z nás, z vyvolených nebo z velkého bratra, kam zvou páry a nechají tam prostě fungovat nějaký dva dny a zaznamenávají jejich konverzaci, že jsou tam kamery, měří tep, tlak, odebírají moč, měří kortizol, na židlích mají takzvaný vrťoměry. A ty jejich výzkumy jsou výjimečný tím, že dokážou převíst to, co a jak říkáme, do toho, jak se druhý cítí. A že nám tím pádem dávají neuvěřitelný know-how, neuvěřitelný nástroje a pomůcky na to, jak spolu komunikovat, abychom se neoddalovali, ale spíš zbližovali. Jeden z takových jeho profláklých nejznámějších výzkumů je ten, že myslím, že to byl rok 1992, tenkrát si svolali 700 párů, který se právě sezdali, jo? Prostě lidi, kteří se právě vzali a s každým natočili takovýhle 15-minutový video. A na základě těch 15 minut se snažili předpovědět, s jakou pravděpodobností, jenom na základě těch 15 minut, na základě toho, co si ti lidi říkají, s jakou pravděpodobností ty lidi budou spolu, a nebo s jakou pravděpodobností se ti lidi rozejdou. A o 10 let později, v roce 2002, si je svolali na zpátek, aby zjistili, jak moc se trefili nebo jak moc byli vedle, jak téhle. A zjistili, a to šokovalo pak celý odborný i laický svět, že se trefili s 96% pravděpodobností, že se v zásadě trefili jenom na základě 15 minut, což mně přijde fenomenální. Takže já, když jsem tohle chlapíka poznal, tak jsem přečet všechny jeho knížky. S Péťou jsme podělali takový zajímavý workshopy s manželkou, tak jsme s Péťou vyrazili s kamarádama za nima do Seattlu, zúčastnili jsme se toho workshopu. Skvěle jsme si tam tenkrát popovídali o tématech, o kterých si zas tak často nepovídáme. A pak, když jsme se vrátili, jsme si říkali, sakra, jak prostě, jak tohle
to vědění gottmanovský zprostředkovat tady v té naší části světa. Tady prostě, já když to jméno někde řeknu, když tady mluvím o čtyřech jezdcích, když mluvím o magickém poměru, když mluvím o povídacích dnech, tak lidi jakože co? Jakože nevědí. A vymysleli jsme si lekci tanga, což byl takový víkendový workshop pro páry, tak jsme tomu tenkrát říkali, použili jsme tu metaforu s tancem, jo? Že si myslím, že tanec je nádherná metafora na to, jak vám to prostě ve vztahu funguje. A tango především, že jo? Tam prostě vidíte ten soulad anebo nesoulad. A dělali jsme to, myslím, pětkrát, šestkrát, vždycky to bylo skvělý, vždycky jsme si, i my dva, že jsme to dělali hodně pro sebe, vždycky jsme tam skvěle popovídali. Ale nějak teď už prostě nemáme kapacitu a já osobně, mě teda to téma samozřejmě vzhledem k tomu, z jaký rodiny jsem sešel, tak mě to téma pálí daleko víc než Péťu a mám pořád potřebu se o tomhle tématu s lidma bavit. Jo? A když už nejsme schopní, ochotní možná dělat tyhle ty víkendy párový, tak mě napadlo právě udělat nějaký takový jako podvečer a tohleto gottmanovské vědění prostě s lidmi sdílet a pobavit se o tom tématu blízkosti, lásky, přátelství, partnerství. Takže jedna z věcí, která mě fakt trápí, když fakt člověk přemýšlí o životě, je to, že láska, tak jak se na ní dneska díváme, je prostě biznis v zásadě, že milovat umějí psy a malí děti do 3 let možná. A teď, když mluvím o lásce, o milování, tak je to takový to bez podmínek, že prostě toho člověka opravdu milujete. To přesně si myslím, že vidíte na psech nebo na malých dětech, že jim třeba i ublížíte, oni vás stejně milují. U nás dospělých je to fakt business, je to obchod, je to jakási smlouva, kdy se domluvíme, že pokud se ten druhý bude chovat tak, jak já si přeju, tak já výměnou se budu chovat tak, jak si přeje ten člověk. A to si myslím, že láska není. A když přemýšlíte o tom, na čem funguje zdravá lidská společnost, na čem stojí štěstí a vůbec zdraví, tak se nemůžete dobrat právě lásky, že to je takový to chápání toho světa kolem nás a přijímání toho světa takového, jaký je prostě naprostá podstata. A my jsme se to prostě odnaučili. Já si myslím, že se to do určitý míry zase naučit dá prostě přijímat toho druhého člověka a obecně svět takový, jaký je a prostě ho možná je to svým způsobem synonymum přijímat toho člověka takový, jaký je a milovat ho. A proto je tady tato přednáška, debata, pokud bych měl malinko říct, dám na to asi 3 hodiny dohromady nějaký to povídání plus ta debata, takže já tam mám nějakých 5 základních principů. Je to otázka toho, jak moc znáte svého partnera. Že si myslím, že čím víc poznáte, co vašeho partnera trápí, o čem sní, o čem přemýšlí, jaký lidi má rád, jaký lidi rád nemá, co řeší, tak tím líp můžete vycházet vstříc, tím snaž se řeší konflikty, tím je to všechno prostě snažší, je to bližší, je to kompatibilnější. Takže to je jako základ. Potom je to otázka toho, jak moc dokážete přistihnout druhý lidi, konkrétně vašeho partnera, ale obecně druhý lidi, při tom, co dělají dobře. A nebo jestli trpíte takovým tím v Čechách velmi populární posedlostí přistihnout druhý lidi při tom, co dělají blbě, přistihnout i při tom, co prostě, kde je nějaká chyba. Jo, tak jak moc umíte poděkovat, pochválit, říct, že se vám to líbí, prostě přistihnout toho člověka při takových těch pěkných věcech. Protože to je zase něco, co lidi zbližuje. Kdežto takový to špatně, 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 chyba, chyba, tak to lidi oddaluje a nefunguje to. Všimli jste si, že když někoho zkritizujete, tak minimum lidí vytahuje blok a tušku a ptá se vás na další chyby, který by prostě jste mu mohli oznámit, aby on na to mohl pracovat. Jo, že to je skvělý, popovídej, ještě, co ještě dělám blbě, na čem bych ještě mohl dělat? No tak tohle většina z nás nedělá, že jo? Většina z nás jde do obrany a je to celý prostě smradlavý, nepříjemný, prostě ten vztah to ničí. Takže je potřeba
umět, pokud potřebuju kritizovat, je potřeba se naučit kritizovat a aby člověk mohl kritizovat, je potřeba předtím člověka častěji přistihnout při tom, co bude. Gottmanovi tam mluví o takzvaném magickém poměru, kdy si člověk může zvědomit to, jak dávkuje. To možná zní moc technicky a blbě, ale je potřeba častěji z toho člověka přistihnout při tom, co dělá dobře, tak, aby vůbec byl schopný slyšet to, co se nám na něm nelíbí. Otázka vycházení vstříc, jo, jak moc prostě dokážete být vstříc potřebám, přáním, starostem toho vašeho partnera nebo druhých lidí. Otázka toho, jak moc si dokážete v tom vztahu, v těch vztazích vašich udělat čas jenom na ten vztah. My jsme si zavedli s Péťou termín povídací den, což je takovej nástroj pro nás, kde se prostě seberem a jdem si povídat jenom o nás. A ať už je to nějaká dvouhoďka odpoledne, víkend nebo třeba týden, jo, že prostě se seberem, jsme bez dětí a jsme někde mimo domov a věnujeme se jenom sobě. A je to neuvěřitelně očistný, takový jakoby psychohygienický nástroj, strašně důležitá věc, kterou já mám pocit, že spousta lidí nemá a kdyby ji měli, tak spoustu nedorozumění, spoustu takových těch střetů divných prostě vyřeší. Jenom tím, že by si prostě porozuměli, vyjasnili si ty věci v klidu, bez rušení, bez toho, že po nich někdo něco chce, že zvoní telefony nebo že tlačí děti. Čtyři jezdci, jo, to je prostě fenomenální, jenom se dozvědět o tom, že jsou čtyři chování, které ničí vztahy. Je to kritika, bránění se, opovržení a kamenná tvář. A jestli něco my Češi a Slováci, jak mám možnost teda hodnotit a soudit, tak nechápeme, tak je to rozdíl mezi opovržením a kritikou. Jo, že to jsou dvě věci, které prostě mícháme. Především tady u nás v Čechách milujeme opovržení, především muži, především politici a je to něco, co se podíváte do těch gottmanovských výzkumů, tak to je fakt toxický, to je něco, co ničí vztahy. Opovržení je kritika z pozice chytřejšího, lepšího, kdy druhýho poučujeme, ukazujeme na jeho nedostatky a děláme to fakt z pozice takového člověka, který ví. Jo. A má to samozřejmě různých jiných forem, o kterých se prostě pojďme pobavit na té přednášce. Takže to je jenom pár takových jakože bodů, o kterých já přemýšlím, který jsem se naučil, především díky té gottmanovské škole a který nějak mám pocit, že chci předat, protože přijde mi, že blízký vztahy jsou naprostý základ pro zdravý a šťastný život a pro pohodovou společnost. Když se prostě hroutějí vztahy, tak já nevím, jak vy, já nejsem schopný pracovat, nejsem schopný se soustředit, je to něco, co prostě někde vevnitř mě to nutí se tím zabývat. A teď tady je prostě chlápek, který má přirozený, vědecky podpořený recept v zásadě. Jo? Jak jsem člověk, který nemá rád recepty a manuály, tak tady to je prostě fakt fahrplán, na který se člověk mrkne a ví, jo, že když experimentálně ověřeno, jo, že prostě já vím, že tyhle ty věci, když je žiju, tak ty vztahy fakt fungují a já umím daleko víc milovat ve smyslu milování, než toho kšeftu zájemního. Když se toho prostě držím, tak mi to prostě jde, že ty věci fakt fungují. Tak tolik k lekci tanga, pokud vás to téma baví a dovedete si udělat čas, mrkněte se na aktuální termín a pojďme to probrat, protože to za to stojí, že jo? Mimo jiný taky, nejenom z těch gottmanovských výzkumů vyplývá to, že lidi, kteří mají v pohodě ty nejbližší vztahy, tak jsou až o 35% zdravější, o 35% méně často chytají různé chřipky a různé jiné choroby a dožívají se v průměru až o 4 roky díl, takže v zásadě téma vztahů je téma života, jo? Že to prostě jde o život, 4 roky života je přeci strašně moc. Tak tolik. Všechno. Mějte se hezky, těším se případně na vás a pokud vás tyhle věci nebaví, tak si aspoň do Google zadejte John Gottman, má mraky videí, nebo si kupte jeho knížky a dejte vědět, jakou zkušenosti máte. Ahoj, čau.